Víte, buď on je rozdíl stará dáma, starší žena, anebo bába holt. No. No tak já holt zatím nevypadám jako bába. No, tak to je to jediný. Její jméno není snad třeba ani vyslovovat a pokud nevidíte její tvář a zaslechnete jen její hlas, okamžitě víte, komu patří. Na svém hereckém kontě má desítky filmů, seriálů i divadelních rolí. V posledních letech sice hraje prý hlavně protivné ženské, ale jinak je milá, upřímná a hlavně stále krásná. Mým hostem face to face je herečka, dabérka a velká dáma Libuše Švormová. Libuško, krásný den. Dobrý den. Já souhlasím se vším, co jste řekl, akorát tu krásnou bych už trošku dneska malinko poopravil. No, nic. Něco musíme už v našich letech strpět nějakou tu vrásku. Já si myslím, že mnohem mladší kolegyně by vám mohly závidět nejenom vzhled, ale i energii. No, tak to zaplať pánbu, ještě to klepu. Já jsem říkal, že člověk vás nemusí vidět, když vás slyší, tak ví, o koho jde. Samozřejmě, že vám každý říká česká Angelika, ale jste na to malinko alergická už? Ne, vůbec ne. Já naopak jsem upřímně překvapená, že věc, kterou jsme točili před 50 lety, 50, a tehdy jsme si říkali, no tak jeden takový kýč navíc, že jo, protože jsme dabovali hodně všelijakých takových historických filmů, tak to, kdyby nám někdo řekl, že se to bude promítat po 50 letech ještě většinou minimálně jednou za rok, tak to bychom nevěřili opravdu. I když já si myslím, že to není špatný film Angelika. Ono to mělo svoje velké klady, například Robert Hossein, který byl skvělej. Skvělej. Já jsem vůbec obdivovala celý jeho život, protože on byl skvělý režisér a smírně vzdělaný a chytrý člověk. A no a potom nebetyčná krása Michel Mercierovi, že jo. Tyhle věci tomu pomohly hodně a tak. Já jsem shodou okolností viděla, oni se pokusili Francouzi o remake, jako vždycky Angeliky, a tak udělali jeden díl místo těch 5 nebo 6 a nechali toho, protože to prostě nemělo vůbec konkurenci s tou původní Angelikou. Na to prostě lidi nechtěli. Nechtěli to vidět jinak. To mě pobavilo. Viděla jsem to, no oni to udělali takový jako akční víc, jak se to dneska dělá. Ano, akční. A hlavně ta dívka byla prostě hezký děvče, no, ale nebyla. A tím to končilo taky. A tím to končilo, nebyl to ten vzácný dar, který ta Mercierová měla bezesporu, tu krásu. To. A Libuško, dělala jste tehdy nějaký výběrový řízení, jak se dneska říká, casting na tu dabingovou roli, nebo vás oslovili? Shodou okolností na tohle ne. Já jsem někdy i tohle dělávala, tyhle castingy, i v samém začátku dabinku, protože v roce 63, když já jsem začala dabovat, tak dabovávali takový hvězdy, jako byla Blanka Bohdanová, Jiřina Jirásková. A na některé role se skutečně nevědělo, jestli to... Ale na tohle mě tehdy Kimi Valo oslovil přímo a jako... To už jsem měla nějaký dabinky za sebou, tak asi si to doved představit. Pamatujete si, jak dlouho jste dabovali ty filmy? No, dlouho. My jsme třeba jeden díl dělávali takový celovečerní, čehokoliv, nejenom Angeliky, třeba týden. Což je dneska nepředstavitelné. No to vůbec. My jsme ten film napřed viděli, že jo, pak se rozfázoval, pak se ty smyčky se vybíraly, která byla lepší, tak třeba z 5 smyček se dělalo půl jedný a půl druhý a takovýhle věci, které už dneska v dabinku prostě. Tam se jede na kódy, že jo, sluchátka, kódy, každý svoji roli jenom. Což je nevýhoda hlavně v tom, mě by to jinak nevadilo, samozřejmě doba je jiná, to já zase nejsem tak jako staromilská, ale někdy vám vadí, že nevíte, jak ten člověk, s kterým mluvíte, jaký použil tón, jaký použil přízvuk. To si těžko dovedete představit, to, když říkáte jenom svoji roli. Musíte se řídit jenom tím, jak to říká. A teď já ještě nejsem nějaký znalec cizích jazyků, takže tomu, co mám v těch sluchátkách, teda nerozumím upřímně, že čtu jenom text. Tak v tomhle je to docela někdy takový, to bylo lepší, když jsme stáli vedle sebe a povídali si spolu vlastně s Vladimírem Brabcem třeba.
Dabujete stále? Ještě jo, ještě občas dělám. No ono taky, já to nemám nikomu za zlý, ono starších rolí už není zase tolik. Filmy jsou zaprvé převážně. Když si všimněte, ve filmu je vždycky tak 80% mužů a zbylých 20% jsou buď mladé ženy, nebo no tak občas se tam vyskytne taky nějaká maminka, tak to taky. Mám to ráda, tu práci. Kromě té Angeliky byla nějaká výrazná role, kterou jste ráda dělala, na kterou ráda vzpomínáte? Jednou jsem dabovala Julietu Massinu, jednou jsem dabovala takovou skvělou francouzskou herečku, pak taky Shirley MacLaine. To byla moje snad nejkrásnější dabinková role. To se jmenovalo Bit a byl to Jack Lemmon a Shirley MacLaine a dabovali jsme to s Vláďou Brabcem právě. A to byl i ten film, by se mohl dneska teď takhle natočit po těch, já nevím, 40 letech, jak ho tehdy natočili. To byl krásný film. A ta role pro mě byla taková, že jsem jí milovala doslova, tu MacLaineovou. Mě zaujala jedna taková možná zajímavost drobná, že vy jste se narodila jako Švormová s dvojitým V. Dneska jste Švormová, ale vlastně vdaná jste Paterová. To má takový jako pestrý. No já to mám hrozně pestrý a mám hlavně, co musím vždycky zdůrazňovat, daně platím jako Paterová. Protože kdyby někdo přišel a řekl, ježiš, tady tato paní tady toho nadělala, vůbec neplatila žádný daně, ta Švormová. Tak to jsem Paterová vdana, ale jinak jsem si ponechala, protože jsem se vdávala velmi pozdě a už jsem jakési svoje jméno měla a těžko by si někdo asi zvykal už v mých přes 40 let, když mě bylo na nějaké jiné jméno. A to, že jsem se začala psát Švormová, to zase je věc mojí maminky, která už když bylo po válce, tak říkala, no my teď budeme tady vypadat jako nějaký Němci snad po válce, že jo, to bylo takový tehdy aktuální. My se budeme psát Švormovi, žádný SH dvojité V. Takže už od malinka vlastně jsem si zvykala, ale rozená jsem SH dvojité V. Myslíte si, že jméno nebo příjmení je pro herce stěžejní právě pro tu zapamatovatelnost a pro tu osobnost? Že když se řekne to jméno, tak každý ví a každý se představí. Asi jo, no tak samozřejmě někdy se divím, že si někdo nechá tak třeba velmi těžko zapamatovatelné jméno jako herec nebo herečka. A já jsem jednou dělala takový pořad o Edith Piaf. Ano. A tam právě ten Louis Leple, který ji objevil, tak říkal, jak se jmenujete? A ona říkala, Get Elias, nebo takový nějak. A on říkal, ne, jméno je velice důležitá věc. A víte, jak se budete jmenovat? Piaf. A ona říkala, jako Vrabec? A on říkal, no ne, Žabec, Vrabec. A lidi si tak zapamatovali a už tak zůstala navždycky, že jo, když se jmenovala jinak. Promiňte, že se zeptám, ale Švormová a Švorcová se mnoha lidem možná pletlo. Navíc vy jste hráli v jednom divadle. No, to jsme... Užili jste si to s tím jako vzájemně? To jsme si párkrát užili tím, že přišly nějaké peníze na její konto nebo na moje konto a museli jsme si to vysvětlit, že to byla záměna tam těch spíš těch produkčních nebo koho. Ale jinak my jsme tehdy, já jsem ještě na Vinohradech dávno nebyla, když ona tam byla. To ne, my jsme spolu vlastně nepřišli ani nějak moc do styku. Jednou snad jsme dabovali nějaký film, kde jsme obě dvě hráli, to bylo ještě dávno, za dávného režimu. A takže my jsme se tak, a na Vinohradech já jsem se octla až, je to asi 6 let teprve, kdy jsem tam začala hostovat. Aha. To už byla Jiřinka, nejenom tam nebyla, ale už snad byla i po smrti, takže to nevím. Ale jinak se to občas takhle lidem splete, že třeba říkají, můžete se s náma vyfotit, paní Švorcová? A já říkám, no když nevíte s kým vlastně, tak ne. Jinak já se s lidma vyfotím, ale když si ani neuvědomí, jak se jmenuju, tak to jim mám trošku za zlý. Byla nějaká role, kterou jste divadlo, film, televize odmítla a litovala jste, nebo naopak litovala jste, že jste ji nedostala? Něco?
no, že, takových asi bylo víc, že jsem litovala, že jsem je nedostala, ale že bych odmítla roli, to ne. Já, pokud to nebylo vysloveně nějaký, ale to mě ani snad nikdo nenabít, nějaká politická agitace ještě za komunismu, to se mně nestalo nikdy. A jinak jsem já byla vždycky šťastná, že protože svou profesi považuji za takové, jako trošku je to umění, ale je to taky trochu řemeslo a člověk má dělat to, co se mu jako nabídne, jako když někdo přinese truhlářovi, že mu má udělat stůl, no tak taky nemůže říct, já stoly nedělám, že jo. Takže já jsem se vždycky snažila tu roli, kterou jsem dostala nabídnutou, a nebyly to nikdy v městských divadlech pražských rozhodně žádný špatný role, naopak to byly krásné role. A pokud byla třeba menší, nebo se mě třeba nezdála, že je až tak významná, no tak se mi zahrála taky. Protože, jak říkám, je v tom kus řemesla, v tom herectví taky. Vy to herectví děláte přes 50 let. No, to nejmíň, no. Tak jsem vyšla v roce 50 ze školy, 59 a... No, tak a od té doby pak jsem šla do Pardubického divadla na tři sezóny, což bylo nádherný, protože na Pardubice dodnes vzpomínám s láskou. Ráda tam jezdím, mám ráda, jak tam hraju divadlo, a vůbec to divadlo je pro mě, no, perla. To je takový malý skvost, takový pozdní secese, a dělali jsme tam záležitosti, jako když se vybíralo na nový lustr, pak se věšel lustr. Když se to divadlo dávalo do pořádku v tom, opravdu v tom secesním stylu. A tam, když přijedete a vyjedete na to náměstí, tak vidíte, že to dominuje tomu divadlo. A to se mně strašně líbí. Takže to jsem tam byla ty 2,5 nebo 3 sezóny, a potom tam přijel ředitel městských divadel Ota Ornest a viděl mě v něčem a angažoval mě do městských divadel. Přesto, kdyby Libuše Švormová nebyla herečkou, čím by byla, nebo čím by byla ráda? No, já jsem vystudovala původně do maturity vyšší umělecko-průmyslovou školu v Brně, a protože se nějak myslelo, že umím hezky kreslit, ale bože, kolik dětí umí hezky kreslit, ale být malířem a mít svůj zvláštní pohled na svět a malovat jinak než jiní, nebo prostě ten dar, to já jsem neměla, to já jsem prostě jenom hezky kreslila. Takže už v té, na té šuřce takzvané, na té škole uměleckého průmyslu, mi bylo jasné, že touhle cestou asi nepůjdu. Kromě toho já jsem studovala obor grafika, a to ani nebylo o malování, tam jsme se dokonce učili i sázet písmenka. Aha. Olověný písmenka vedle sebe. A takový prostě tehdy, no tak v 50. letech, že jo, to prostě bylo všecko ještě takový jinak než teď. A já jsem tam začala recitovat, chodit do takového jakoby dramatického kroužku, a už jsem chtěla dělat zkoušku na Damu, a už jsem chtěla jít prostě tímhle směrem. Už tam. Vaše nejzamilovanější role, ať už to bylo divadlo, film, televize, něco, na co jste opravdu pyšná? No tak v městských divadlech jsem hrála překrásné role, Porci v Kupci Benátském, pak jsem hrála jednu roli s Vaškem Voskou, s Václavem Voskou, která ta hra se jmenovala Jsem špatná, špatná ženská, a bylo to jenom o dvou lidech. A to byla krása, to bylo tak zvláštní a nevídaná, jako i ta hra byla hezká, a já jsem se učila doslova, protože jsem tam přišla do městských a dostala jsem takovouhle roli, a teď jsem hned takového mistra, jako je Václav Voska byl, tak jsem zároveň hrála a zároveň jsem se dívala, jak hraje on. A to bylo krásný. Pak jsem tam hrála dokonce, to byl snad, ještě tehdy nebyly v módě takové ty one man show a takový, a tam už se hrála hra, která se jmenovala Jean a já, a ona se teda původně ve francouzštině jmenovala Lokomotiva, ale to se asi Ota Ornest bál, že by na to lidi nechodili, tak to přeložil a nazval to Jean a já. A já jsem, a to byla opravdu hra, kdy 2,5 hodiny nebo
něco přes 2 hodiny jsem byla sama na jevišti a no, alternovali jsme to, protože tam bylo nebezpečí, že kdyby člověk náhodou ochořel, tak jsme to alternovali a ještě navíc s takovýma hvězdama, jako byla Irenka Kačírková, Jarka Adamová. 3 jsme to dělali. A každá jinak, protože já jsem byla přece jenom hodně mladší než oni. Bylo to zajímavé. No, takový role já jsem hrála spoustu v městských. Já jsem tam hrála tolik, že já ani jsem díky tomu neviděla spoustu věcí, které se v té době hrály v Praze. Já třeba dodnes lituju, že jsem tak málo věcí viděla v Činoherním klubu třeba, nebo i v jiných divadlech, protože já jsem hrála celý týden, každý den v sobotu a v neděli 2x. Takže já jsem prostě... Na plný pecky. Takže jsem neměla čas ani vidět spoustu záležitostí, které bych dneska třeba vidím, jak hráli v Činoheráku nádherný. Mimochodem taky moji kolegové, kteří tam byli, to byl Honza Kačer a těhle lidé, kteří se mnou studovali na DAMU, Nina Divišková a takhle. Takže to byla toho nevýhoda, no ale jinak zase jsem hrála, no. Komu se to podaří dneska, když se někdo dostane do Prahy? Dneska už tak ani se nepěstuje moc brát někoho do angažmá. Hrajou lidi na hostovačku, že jo? A pak třeba zase nemají půl roku co dělat, že jo? Třeba. A nebo když jsou v tom souboru, tak hrajou třeba, já nevím, jednu roli nebo dvě, tak hrajou 6x do měsíce nebo tak. Jsou rádi, že jsou rádi. Vaši milou kolegyní a asi kamarádkou byla Květa Fialová. To ano. Byl přírodní úkaz. Máte si nějakou hezkou vzpomínku? No, já jsem s Květou jednak, jsme spolu jezdili na zájezdy. My jsme tehdy před asi 20 nebo ještě víc lety udělali, její manžel Pavel Háša, skvělý režisér mimochodem, udělal takovou komedištika, K obědu se to jmenovalo, a my jsme s Vaškem Postráneckým a s Naděnkou Konvalinkovou jsme s tím sjezdili na celou republiku. Hráli jsme to strašně. Vždycky jsme říkali, bože, tady už jsme byli, tady už sem zase jedeme hrát. A pak jsme si uvědomili, že ti lidé, když jsme tam byli prvně, takže jim bylo 5. A my jsme to hráli 20 let. Takže holt jim bylo 25, šli do divadla. No. A tak to bylo prima, že jsme na zájezdě, kde taky bylo to nejen co hrajete, ale s kým jezdíte, protože s těmi lidmi trávíte spoustu času. Přespává se třeba, že jo, chodí se někam do restaurace a tak. Takže je to důležitý a to byli všechno samý fajn lidi. Mně bohužel vzpomínku na Květu holt kalí to, že s poslední dobou jsem za ní jezdila do Alzheimerova centra, kde teda ona potom zemřela, a to mě tak jako pořád zůstává jako takový to horší na tom našem společném životě. No. Stalo se. Vy jste, a to jsem říkal na začátku, vypadáte pořád stejně skvěle. Je to, Libuško, i tím, že jste našla štěstí před 50, že máte úžasného manžela a neřeknu nic tajného, ale ne. On je o 18 let mladší než vy. Je to fakt recept pro každou ženskou, jak si udržet chlapa a mít spokojený život a domácnost? No, tak to byla úplná náhoda, to já nechci nikoho navádět, aby honem hledal nějakého mladšího mužského, to může být taky docela zavádějící, ale já jsem měla to štěstí, že můj muž je... není z oboru, to jsem za prvé ráda, protože mít ještě taky doma divadlo, to už by bylo trošku moc. A protože často si stěžují herci na to, že přijdou domů a zase jako říkají, ježiš, co dneska ten režisér zase si vymýšlel. A to můj muž tak nějak jako by asi moc, no tak vyslech by si to, ale že bych s ním o tom chtěla diskutovat, to ne. A za druhý, že můj muž je nesmírně spolehlivý a je takovej, od začátku byl, takže nikdy jsem to necítila, že mám vedle sebe nějakého mladého kluka, to ne. On byl vždycky takový hodný a spolehlivý a strašně jako ke mně. Takový, víte, já tomu vždycky říkám, že ten vztah musí mít jistou dualnost, že musí ten člověk myslet na toho druhého jako sám na sebe. A to
můj manžel takový je. No, pracoval v gastronomii ano, celá ano, léta. Ano, my jsme se taky díky tomu... To je další tomu... výhoda. No, to je nesmírná výhoda. Můj manžel skvěle vaří. On, my jsme se taky díky tomu setkali, že jsem na Šumavě přišla do, se svou sestrou do... Toho se jmenovala pancíř a on tam tehdy byl zaměstnaný. A takže nám vlastně servíroval nám tam oběd a takhle. A pak jsme se tam tak nějak dostali, zapovídali a na Šumavě jsme byli v hotelu Javor pak tančit a tak jsme se tak jako jiskry tam, ne jedna jiskra přeskočila, jiskry tam skákaly. Doslova. A takže... Díky tomu já dneska můj manžel taky samozřejmě už mě téměř nepouští do kuchyně. Taková diskriminace já, trochu. Trochu diskriminace, ano. Ale zase, když si něco řeknu, že mám na něco chuť, tak na to přistoupí a udělá to. Skvěle vaří a hlavně nakupuje, což je úžasný. Já nenávidím nakupování. Já žasnu, že pro některé ženy je takzvané shopování, že to je jako smysl života. Náplň úplně. To já vůbec si nedovedu představit. Já když vejdu do obchodu, tak najednou mám pocit, že vlastně vůbec nic nepotřebuju. Takže ho to baví ještě ke všemu, což je důležité. No, ano, jeho to baví. Myslím, že jo, že ho to baví. A když někdy by ho to ne... To já zase nejsem taková, že bych jako na tom trvala každý den, že musím mít teplý jídlo v tom, v tu a v tu hodinu. To ne. Já někdy sama říkám, hele, ať tě taky někdy někdo obslouží, pojďme, půjdeme někam do restaurace a tak, taky chodíme někdy, že jo, se nechat obsloužit, ale většinou ne, protože tam zase, když přijdem, tak pak můj muž je takový kritický hodně. Mm-hmm. Když to není tak úplně jak super, pracoval v té gastronomii? Tak vždycky říká, ježiš, tohle bych doma udělal za čtvrtinu peněz a lepší. No jo, no tak to je taky trošku úraz povolání. Tím, že jste se vdala za něj, tak jste opustila úplně kuchyň a vaření, jo? No úplně. Úplně. Moje poslední jídlo byla svatební slepice, to jsem jako udělala, že přijdem domů, protože my jsme se brali a byli jsme čtyři. Měli jsme dva svědky a my dva. A svědkové řekli, že jdou domů. Aha. A to byla mimochodem ještě tehdy spisovatelka a bývalá herečka Nataša Tanská. První Barunka, ano, Barunka v Babičce a její muž, tak ty nám byli za svědka a šli domů a já jsem předložila svoji svatební slepici. No, můj muž se později vyjádřil, že ta slepice asi tahala cihly na stavbě, protože holt byla tvrdá. A tak muž potom mě říkal, no ta nech bejt a já to příště udělám a od té doby to příště dělá už téměř 40 let. To je sen každé ženy a doufám, že u vás nebudou všichni zvonit a chtít pana Bateru, protože to ale se jo, zase to úplně může... tak, jako není to výjimka, ale moc se to zase nevidí. Ačkoliv muži rádi někteří vaří jako takhle, ale spíš tak jako občas nárazově a tak, když se jim chce a baví je to, ale aby tak jako se tomu věnovali úplně, tak takových mužů zase asi není tolik. No ale tak můj muž má pro mě tak ještě jiný samozřejmě kvality, nejenom, že dobře vaří, ale že si spolu vlastně rozumíme i na co máme chuť i jinak, kam třeba chceme jít, kam se chceme podívat do přírody. Máme vždycky takový nějaký plán, že si někam vyjedeme a víme vždycky, že chceme to a to. Já dřív jsme lezli třeba víc do hor, teďka už tak vždycky říkám, hele Jaroušku, tak někde tak kolem jezera nebyla by nějaká cesta. Protože už tak přece jenom ty stoupačky už tak pro mě moc nejsou. A on se tomu teda jaksi podřizuje a rozumíme si v mnoha jiných věcech ve vkusu třeba na, i když on není od branže, tak ví přesně, když je něco úplně blbý, tak ví taky za 10 minut, že to máme vypnout. Nebo že má odejít. a do divadla já, když se jdeme podívat na něco, tak jdu taky vždycky na zaručený věci, že vím, že ani on, ani já, že se tam nebudeme jako otravovat nebo nebudeme přímo naštvaný. Nezáviděli vám ho některé kolegyně takhle? No, možná jo, nebo já nevím. Řekli, půjč mi ho chvilku, potřebuji uvařit. Ale to on by samozřejmě, kdyby jsme rádi pozvali, když mi taky někdy
zveme kamarády, když, aby přišli k nám. Takže to zase my nejsme takový jako neužilí. Vy jste předtím žila skoro 2 desetiletí s panem Očenáškem. Mm-hmm. On potom zemřel samozřejmě, no. Nikdy jste nebyli oddáni. Mm-hmm. Myslela jste si tehdy, že ještě potkáte muže svých snů, nebo jste to takzvaně, promiňte, zabalila? A říkala jste si, no to už. No to mě vůbec by nenapadlo, já jsem to ani po smrti, teda Jana jsem byla, to bylo moc špatný a myslela jsem, že už taky je mi tolik, že jako už to prostě končí můj. Tenhle život jako s někým, to jsem myslela, že skončilo. Ale to byla náhoda a původně jsem taky nemyslela, že se snad i vemem. To bylo takový spíš jako taková letní láska. Ale pak se to vyvinulo takhle, že spolu jsme daleko už teďka mnohem díl, než jsem byla s Janem. A on taky bohužel zemřel hrozně mladý. Já když si dneska uvědomuju, že mu bylo 54, tak to od té doby, co já jsem ještě všecko, neříkám udělala, jako vytvořila, ale kolik jsem ještě žila vlastně a jemu tohle bylo všechno odepřeno. To já vždycky říkám, bože, co ti lidi ještě mohli všechno stihnout a v jeho případě třeba napsat, že jo, nebo on kromě románu, tak dělal taky nádherné věci pro film a pro televizi. Byl jednou jeden dům třeba a takovýhle věci. On měl nesmírný smysl pro i tehdy, jak se teda začaly dělat ty seriály takzvaný, tak on to věděl, jak to seřadit ty věci dohromady a jak je dozovat, že jo, ty figury a to. Proto on měl veliký, veliký dar. No a dneska, když se toho dělá nepoměrně víc, že jo, a bohužel někdy tak jako trošku horkou jehlou, tak to on by býval asi, v tom by byl asi dobrý. Vy jste letos dostala cenu Thálie za celoživotní mistrovství v činohře. Mistrovství, ježiš, to je slovo. No tak je to řemeslo, jak jste krásně říkala, takže vlastně ano. No, tak, ano, tak možná trochu. Těší vás to, že... No já jsem byla ráda, já jsem tomu napřed nevěřila, já jsem přišel dopis, že jako Thálie, já jsem říkala, hele Jarušku svýmu manželovi, tady budu asi jako nominovaná na Thálii, no to vždycky vím, že je tam několik nominací a pak jeden to dostane, že jo. Tak to bývalo, letos to bylo trošku jinak všechno, protože nemohli chodit se dívat na ty inscenace, a podle toho určovat. Nýbrž zvolili tu cestu, že dali to lidem, kteří jako to dostali za celoživotní takovou jako práci. Takže a můj muž říkal, no ne, já to čtu a ty dostaneš tady, jaká pak nominace. Takže jsem se potom na to těšila a bylo to taky docela, já jsem až byla překvapená, že v tom Národním divadle, kde jsem vlastně stála prvně na tom... Stála jsem prvně na jevišti Národního divadla. My jsme sice jako na škole hostovali v Národním, ale to bylo ve Stavovském divadle. Ale na Národním jsem vlastně byla prvně. Takže už to stálo za to. A pak to bylo hezký celý, já nevím, já jsem někdy ty Thálie sledovala a buď mě to až trošku třeba malinko nudilo, nebo tak... A možná tím, že jsem tam byla tentokrát, tak jsem se nenudila. Není na to upřímnost? Ale bylo to i takový celý docela srdečný a byli tam bezvadný se mnou ty lidi, kteří to dostávali. No, Iva Janžurová pro Krista Pána, kdo už by to měl taky dostat. Alois Švehlík, kterýho jsem vždycky měla ráda i v městských jako kolegu. A Jitka Molavcová jako za muzikály. A takže já jsem byla takový, jsem se cítila v dobrý společnosti a obrala jsem si to. To je dobře. Ještě se vrátím zpátky k těm vašim rolím. Vy jste říkala, sama to říkáte, že hrajete v posledních letech samé protivné ženské. Za A proč a za B užíváte si to? Přece jenom se to dá pěkně vyšpergovat. No to já snad ani nepamatuju, že bych hrála v posledních letech nějakou hodnou ženskou. To ne. Já jsem tím začala nějak už, když jsem dělala krásnou roli s
se Zdeňkem Svěrákem Jako jet, ve filmu Jako jet, jeho ženu, která mu teda utne všechno, co on chce, milenky a všechny zábavy a tak. Takže tam jsem byla za takovou docela symetriku. A potom jsem už hrála jenom nějak takovýhle role, už jsem byla tak trošku asi do toho zařazena. No, Život na zámku, tam jste si to užila. Ano, Vaňkovou. A potom v filmu Tchýně a uzený, tak tam jsem hrála opravdu, to už teda byla tchýně. Že jsem přišla do šatny a říkám těm děvčatům, co ona tý snaše svý dělá, no to snad není vůbec možný. A ty holky mi říkaly, a to byste se divila, paní Šurma. Že i takový možná jsou. No a tak to mělo taky docela takový ohlas dobrý, a takže já jsem na tomhle zůstala. I v těch seriálech, co teďka hraju, tak vždycky tam zasáhnu nějak tak jako nepříjemně. A teď jsem dělala spoustu, já jsem až žasla, kolik já jsem dělala seriálu. Snad všechny, co se poslední dobou vysílali. Od Ordinace přes Slunečnou. No, že? Slunečná, Ohnivé kuře a takovýhle všechny. No, tak nějak jsem do toho zapadla. Jak říkám, byla to nabídka a já jsem herečka, tak jsem to vzala. Že jo? Já nemám takový to, že mám na nočním stolku 100 scénářů a vybírám si, co bych tak chtěla hrát a co ne. Ne, já přijímám děčně a s pokorou věci, které někdo usoudí, že bych to mohla hrát. Co vás čeká teď v nejbližším budoucnu pracovního? Máte něco takového? Já mám naštěstí ještě stále hostování ve Vinohradském divadle, což bylo, kromě toho národního, o kterém jsem teď mluvila, taky pro mě dar. Já jsem hrála leta v městských divadlech pražských, které byly většinou všechny podzemí. Mm-hmm. Tam vždycky jsme říkali, že když vylezeme v jámě z ABC, tak je to, jak kdyby jsme přišli do Tater. A najednou já jsem před pár lety, asi 6 nebo 7, dostala nabídku hostovat ve Vinohradském, a to taky bylo to. Pro mě najednou bylo jako ty galerie a to. To celé to divadlo jako takový, to bylo snad naposled opravdu to Pardubicky. Takže jsem si to velice užívala, hrála jsem tam moc hezký role, odehrála, a teď ještě mě zůstal show v Pygmalion, takže tam hraju paní Higgincovou. A taky s velkým překvapením, protože když se to nasadilo, tak jsem říkala, bože můj, My Fair Lady, to zná každý, to už všichni lidi viděli My Fair Lady. A my budeme hrát teda činoherní, jaksi tvář týhle tohle příběhu. A tak jestli na to budou lidi chodit. No a odehráli jsme 110 vyprodaných repriz. On ten show zase je tam něco, co v muzikále nemůže být, a to jsou dialogy. Skvělý, skvělý dialogy, konverzační. A tak to lidi oceňují. Tak a teď, Libuško, hra na pravdu. Co dělá Libuše Švormová, že tak dobře vypadá? Ježíš, to je protože právě... vím, že jste takovej nepřítel všech různých úprav a plastik. Já nedělám opravdu skoro nic. Nelžete. Ale no tak, Ježíš Maria, snad meju se a odličuju se pečlivě, to já teda nalíčená, abych spát nešla. Jako někdy mě říkali, ještě starší herečky říkali, to my jsme ještě pak chodili nalíčený, aby jsme byli ještě i v posteli hezký. Hlavně, když se zhaslo. Tak to já opravdu ne. Ale jinak já nechodím ani do žádných, já se až někdy stydím, no tak jednou za dva měsíce si koupím nějaký krém, abych nebyla vysušena. A jinak opravdu já, no tak něco je v genech, že jo, moje maminka dokonce s tím často operovala, měla takový úsloví, kterýmu jsme se vždycky smáli. Říká, já na to stáří ještě moc hezky vypadám, to říkávala moje maminka. Ale ona to byla pravda, no, ona zemřela po 80 a byla opravdu, ještě nebyla žádná taková. Víte, buď on je rozdíl stará dáma, starší žena, anebo bába holt. No tak já holt zatím nevypadám jako bába. No tak, to je to jediné, co je moje výhoda. No tak přejeme, ať to dlouho vydrží. Moc děkuju, že jste, Libuško, přišla.
Děkuji. Vy jste byla upřímná, vtipná, což jste vždycky. Moc si toho vážím a přejeme vám hlavně zdraví i manželovi. No. Ať to prostě hraje pořád tak skvěle no. A ještě, se vám daří. Ještě něco snad přijde. Děkuji. Náš dnešní host Libuše Švormová.